Posuneme se k druhému příspěvku. Nebude zas tak vzdálený, jsou to technologie, které jsou vizuálně velmi zajímavé a atraktivní. O přednášku poprosím pana Vojtěcha Budaje, což by se dneska dalo považovat za veterána herního průmyslu, jak sám o sobě tvrdí. Jeho první zářez byla hra Brány Skaldálu z roku 2002, kde působil jako animátor a grafik. Dodnes má na kontě spolupráci na více než 10 velkých herních titulech, například české Operation Flashpoint, Arma, Overkill 3 nebo chystaný a očekávaný artový titul All These Worlds. Po 17 letech v herním průmyslu se rozhodl založit vlastní společnost, zužitkovat dostavadní zkušenosti z vývoje her a toto všechno přenést do nového světa virtuální a rozšířené reality. Společně se svým týmem vyvíjí aplikace na míru, kde například přenáší skutečnou krajinu a objekty do virtuální reality. Pane Budaj, já se strašně moc těším na vaši přednášku a pojďme na to. Dovolím si vám předat slovo. Tak dobrý den, v prvé řadě jenom test spojení. Jsem slyšet, jsem vidět, je to v pohodě? Ano, vidíme, slyšíme. Super, paráda. Takže v krátkosti, jmenuji se Vojtěch Budaj, jsem tady za naši společnost Tastier. Předem se omlouvám, že v podstatě tady vstupuju s touhletou přednáškou, která nemá s kartografií jakoby úplně jakoby moc společného. Každopádně do toho světa tyhle ty technologie jako virtuální a rozšířená realita určitě zapadají a budou v budoucnu zapadat čím dál více. Taky se omlouvám, mám tady open space, takže jestli uslyšíte nějaký šum, občas bouchnutí dveří, takže to je jenom tím, že tady mám takhle to. Nazdílím teda screen, jestli můžu. Začnu s prezentací. Tak. Vidíme, perfektní. Vidíte, dobrý, super, děkuju. Fajn. Dobrý, takže prostor a virtuální realita. Já takhle budu mluvit nejenom o virtuální realitě, ale i o té rozšířené. Ono se to totiž má to k sobě hodně blízko. A v podstatě v poslední roky se to v tom biznise celkem dost propojuje. Takže jdeme. Tak, jenom pro ty, kteří nejsou úplně jakoby znalí té technologie, rychle vypíchnu rozdíl mezi virtuální a rozšířenou realitou. V podstatě virtuální realita vás přenese do digitálního světa pomocí headsetu, které máte na hlavě. Můžete se v ní pohybovat ve všelijakém prostředí, projít se třeba po Mount Everestu nebo navštívit vesmírnou stanici ISS, prostě jste úplně v jiném světě. Naopak rozšířená realita, ta nám nabízí vizuální zobrazení dat v reálném prostředí, které máme kolem sebe, a to pomocí chytrých telefonů, tabletů, anebo poslední novinka, která je teď ve světě, jsou vlastně chytré brýle, které mají vlastně podporu i rozšířené reality. Jak vidíte na tom obrázku vpravo tady, tak pomocí rozšířené reality si můžete třeba do svého obýváku postavit v měřítku 1:1, například křeslo. Jo, dneska IKEA má v podstatě už takovou aplikaci, která tohleto nabízí, že si můžete jejich produkty v podstatě doma postavit, nějak si to rozmístit a tak dále. Takže tyhle technologie nám nějakým způsobem pomáhají zobrazit to, co chceme. Teď budu trošku technicky. V podstatě tak, jako byly první verze umělé inteligence určeny především pro hry, stejně tak tomu byla virtuální i rozšířená realita. Jo, známe rozšířenou realitu Pokémon Go, mladší a děti určitě znají. Každopádně poslední roky nachází ve světě čím dál větší využití ve sféře B2B. Například velký nástup mají nyní v výrobním sektoru chytré brýle, které jsem teďkom zmiňoval, s funkcí rozšířené reality. Tento graf
nám jasně zobrazuje predikci celosvětového trhu a využívání rozšířené virtuální reality téměř ve všech sférách, kde se dá s touto technologií pracovat. Tato predikce je zde zobrazena jako jakési indexové číslo, které udává rozdíl mezi rokem 2020 a rokem 2025, kde ten rok 2025 je ta růžová barva. A vidíte, že ten nástup je takový jakoby celkem masivní. Zasahuje v podstatě úplně všude. Samozřejmě nejvíce videohry, to je klasika, to vždycky bude. Je tam i engineering na třetím místě, který si myslím, že se týká i vás hodně. Takže v podstatě tyhle ty technologie budou všude a už jsou všude a k nám do ČR se to blíží pomalu a jistě taky. Tak. Další graf nám udává výdělky, jo, co se týče jakoby prodaných zařízení celosvětově. A v podstatě vidíte, že ten nárůst je opravdu masivní. Ta predikce je v podstatě taková konstantní, masivní, neustále se nakupují nové zařízení. A to nejenom jakoby hráči, ale i firmy nakupují ve velkém prostě VR-kové headsety a chytré brýle. Takže ten nástup fakt je masivní a já osobně si myslím, že to je taková moje soukromá predikce, že do 10 let jakoby masivně náš chytrý telefon, jak ho známe teď, začne nahrazovat rozšířená realita, respektive nové zařízení s rozšířenou realitou, ať už to jsou brýle nebo nějaké jiné, nebo nějaká jiná placička, kterou budeme mít v ruce. Tak, další okno, zachování kulturního dědictví. Tahle technologie, jak jsem říkal, má krom hraní her možnost využití jakoby fakt širokou. V České republice se poslední dobou objevuje termín zachování kulturního dědictví pomocí digitalizace. A to je třeba něco, co se u nás v TastyAir věnujeme úplně nejvíce. Jo. Znamená to v podstatě přenos současného stavu fyzických dokumentů, objektů, prostředí do digitální podoby. K tomu se samozřejmě nejčastěji používají 3D skenery. Ty dovedou naskenovat jak malé objekty, tak zmapovat celé budovy a krajiny. Na tomto slajdu vidíte v podstatě vlevo fotku kostela a vpravo je naskenovaný interiér, který už je přenesený do 3D. To už je v podstatě 3D model, na který se díváte na té pravé straně. Takto naskenované objekty si v podstatě organizace ukládají do svých archivů, podobně jako kdysi tomu bylo s různými dokumenty, anebo s nimi pracují dále, jo, pro nějaké webové účely a prezentační marketingové účely a tak dále. Takže zájem o to je. Tak to byl například tenhle slide vlastně. Jo. Tak to byl například zpracován projekt Virtuální Krušné hory, které patří pod světové kulturní dědictví UNESCO a jeden z mnoha skenů, který byl zpracovaný, tak je i tato štola. Tak to v podstatě vypadá výsledný 3D model té štoly. Jo. Je to jakoby jeden objekt, 3D model, který si můžete, vlastně vy s tím můžete pracovat, otáčet si ho, zoomovat, můžete se vlastně dostat úplně dovnitř, do něj, jako byste byli vevnitř. Takže tohle je blížší pohled vlastně na tu štolu naskenovanou, kde jsou zachovány v podstatě i ty proporce, i výškové rozdíly. Takže si v podstatě pomocí 3D skeneru vytvoříte takový 3D model, který detailně zobrazuje vlastně kompletní tu štolu. Všechen tento prostor se dále může přenést do světa virtuální reality, kde se tak postavíte přímo na místo v měřítku 1:1. To znamená, že když mám například zmíněný model štoly,
můžu si ji ve virtuální realitě projít, jako bych tam opravdu byl. Toto je třeba výborná věc pro školy a celkově pro edukativní účely. Jo, v podstatě jen tak se tam žáci jako nedostanou a můžou si to tam projít. Navíc dnes už jsou na trhu i headsety pro virtuální realitu, které nepotřebují žádné kabely. Takže ve virtuální realitě můžete opravdu chodit, zařízení zaznamenává váš skutečný pohyb a přenáší ho do virtuálního světa. Co se týká té edukace, toho školení, tak virtuální realita je na to opravdu ideální technologie. Využívá se v letectví po dlouhá léta, ve vojenství, v podstatě taky, znáte to z těch filmů nebo z dokumentů. NASA trénuje své astronauty také nejprve v simulátorech s virtuální realitou, než je pustí vůbec někam do nějakého kokpitu. U nás včera se dnes setkáváme třeba se školením BOZP, to jsou takové první krůčky, takže BOZP pomocí virtuální reality. Všeobecně ve výrobě, ve stavebnictví, čím dál větší zájem, vlastně my vidíme, že vlastně ty klienti chcou své zaměstnance školit tímto způsobem. Lidé se učí bezpečnosti, navozují se různé kritické situace, které by si jinak normálně ty lidi nevyzkoušeli, kde člověk musí rychle reagovat, vědět, kde co na svém pracovišti najde v případě problémů a tak dále. Učí se také opravovat drahé stroje. Výhody takového školení jsou samozřejmě bezpečnost a taky šetření financí ze strany vlastně toho zaměstnavatele. Co se týká oprav, tak toto je ukázka vzdáleného asistenta. V angličtině se používá termín remote assist nebo remote assistant. A to, co tady vidíte, je v podstatě pohled pracovníka, který má nasazené brýle. Je to pohled z první osoby. Tady vidíte na pravé straně takové sklíčko, do kterého on se jakoby dívá a v tom sklíčku je display. No a ten asistent mu v podstatě na dálku radí, co má dělat. Krom hlasové komunikace je zde i ta vizuální. Jo? A ten pracovník má volné ruce a může pracovat v podstatě do toho obouma rukama. Nedrží v ruce telefon nebo tablet a tak dále. Tento asistent, kterého vidíte napravo v tom sklíčku, je v podstatě jakýsi operátor na vzdálené lince, který vidí to, co vidí pracovník. A může mu do displeje i zakreslit kolečko, šipku nebo jakoukoliv jinou grafiku, která mu dá jasně najevo, co má ten pracovník dělat. Jo? To znamená, tady zmáčkni tento knoflík, když to vezmu úplně jako v simple příkladu. Taky výborná edukativní věc. Například kolega tento produkt, vlastně to je náš produkt, vzdálený asistent 2.0, a tento produkt prezentoval v jedné firmě, kde se jim zrovna vypnul stroj a jeho nahození není jenom zmáčknutí jednoho knoflíku, ale je tam nějaký specifický postup, který on jako neznalý absolutně vůbec samozřejmě nevěděl. No a to byla výborná příležitost, jak ty brýle vyzkoušet přímo v praxi na absolutně nezaučeném člověku. To znamená, že kolega vzal si brýle, postavil se tam pracovník, který moc dobře věděl, jak to funguje, mu takhle nadálku radil a v podstatě kolega byl během chvilky schopen ten stroj opět nahodit a všechno fungovalo, jak má. Takže opravdu výborná věc a myslím si, že tyhle brýle budou mít využití opravdu, opravdu masivní v průběhu let u nás ve firmách v České republice. Tak, další dobrý pojem ze světa VR je takzvaná virtuální rekonstrukce. Můžete tak v podstatě cestovat časem na reálná místa, která již dnes vypadají úplně jinak. Tak to jsme například rekonstruovali Václavské náměstí v Olomouci, které vidíte teď vlastně na tomhletom slajdu.
Tato katedrála na náměstí vypadá dnes tak, jak ji vidíte. A v podstatě takto vypadala ve 12. století, kdy jsme pomocí dostupných dat v podstatě i od kartografů byli schopni vytvořit terén a taky budovy měřítku 1:1, kdy v podstatě ve virtuální realitě se takhle můžete projít po Václavském náměstí, tak jak vypadalo ve 12. století. Jak vidíte, když si tam toho moc nebylo, když to vrátím ještě o jeden slide zpátky, tak dneska to máme takhle. A 12. století. Nějaké domečky, kde bydleli nějaký biskupové, kteří v podstatě pracovali v tom paláci, když se tomu říkalo palác. Takže výborná věc. Toto, co jsem teď popsal, je v podstatě jenom špička ledovce. Ta technologie virtuální a rozšířené reality je, bych řekl, stále v plenkách. U nás ještě v tomhle, respektive nás ještě v tomhle ve světě čeká fakt jakoby hodně změn, hodně překvapení. No a snad to nebude cesta do pekel, protože někteří odpůrci těchto technologií, nebo respektive takový konzervativnější lidé, se to někdy i bojí, jak už jsme se setkali, co jsme za naši praxi poznali. Takže snad nedopadneme podobně, jako byl tady Neo v Matrixu a budeme mít na sobě zaháčeny nějaký kabely a bude nás ovládat jenom umělá inteligence. To je jenom tak na závěr. Moje přednáška nebyla tak dlouhá, takže se omlouvám. Každopádně děkuji vám za pozornost. Kdyby k tomu byly nějaké jakékoliv dotazy, budu tady se chvíli ještě pohybovat nějak v tom prostředí virtuálním, které jsme tady zřídili. Určitě mě můžete najít na mailu vojtěch@tastier.cz, podívat se na naše stránky, které sice nejsou úplně aktuální, jak bychom chtěli, ale to je asi klasika. No a vidíte i můj telefon, takže není problém. Kdyby cokoliv, kdykoliv, stačí zavolat. Jsem tady. A to je asi tak všechno. Takže děkuji moc za pozornost. Děkuji moc, tleskám vám, výborně, děkuji. Já věřím, že hodně lidí na vás svým panáčkem narazí za chvilenku. Dovolím si jednu krátkou otázku. I když s mapama nemáte tolik společného, řekněte mi, jsou pro tvůrce her v tom herním průmyslu mapy nějakým těžkým prvkem, ať už v té části konstrukční, anebo potom v té části kognitivní, tak jak je vnímají, abyste si třeba tu hru nepokazili tím, že tam dáte nějakou jakoukoliv mapu, nebo naopak příliš těžkou, zaplněnou mapu? Takhle, třeba když jsme pracovali v Bohemia Interactive v podstatě na simulátorech a na hře Armed Assault a jejich pokračováních, tak tam se opravdu vycházelo ze skutečných kartografických dat, takže mapy prostředí se opravdu stavěly na tomto a snažili jsme se dodržet v podstatě tu realitu těch prostředí, i když jsme samozřejmě ve hrách nepojmenovávali státy, jako je Afghánistán a tak dále. Možná si pamatujete tu kauzu, kdy vlastně dva členové Bohemia Interactive byli v Řecku zatčení za to, že tam v podstatě dokumentovali krajinu a sfoukli přitom i vojenskou základnu a z toho byl trošku průser. Takže co se týče her, tak opravdu minimálně alespoň v Bohemia Interactive jsme se vždy snažili dělat podklady na, jakby stavět podklady na reálných vlastně mapách, podklady. Mm-hmm.
Děkuju moc. Děkuju. Ještě jednou, bylo to velmi pěkné. My se posuneme v programu dál a budu rád, když se s ostatními kolegy ještě potkáte. Skvěle. Děkuju moc za pozornost. Mějte se krásně. Taky, nashledanou.